Nazdar, já vás nezdravím a vítám vás u vlogmas číslo 6. Musím docela spěchat, protože už musím do školy, musím ještě vezmenout holky a jedeme. Dneska toho máme docela dost, máme až někdy do 7 hodin, každopádně máme mezi tím obrovský pauzy. Asi 4-hodinový, takže se budu pokusit asi... Pokusím se asi zajet někam do města, kouknu se po nějakých dárcích pomalu, no a užij si trošku té vánoční atmosféry ve městě, protože fustí toho taky docela dost, takže uvidíme. Každopádně, trošku mě to štve tady ty velké pauze mezi tím, ale co mám dělat. No nic, takže to bude asi všechno takhle k úvodu, uvidíme se za chvilku a zatím, ahoj. A jsem tady, dneska si beru sedmičku a včera jsem dostal takový návrh, že bych mohl ukazovat ten obrázek, co je na tom, na té čokoládě, takže dneska tady máte nějaký kytky. No a to je vlastně ono, jako to je všechno, co tady mělo být, takže tady to máte. No já vás vítám u 7. prosince. No, takže čekáme ještě na jáju, protože nějaký to trvá trošku díl a jedem. Vejdem do. Hele, už je tady. Ne. Tak, my jsme byli v knihovně, vyzvednout si nějaký knížky, viď Ráďo. Ona se prostě stydí. No a jedem někam do města na oběd. Povídej něco. Máš vždycky super věci. Kolega. Super postřehy máš. Povídej. Ne, já mám postřeh, že kolega Šlec se rozhodl, že nás zastaví v každém patře. Ano, to je prostě celý Martin. Marko. Máš to svýho denního vlogu. Čau, já ještě zdravím, dneska je 8. prosince, já jsem se rozhodl, že to spojím dohromady, jelikož jsem včera nenahrál tolik materiálu, kterého by stačilo na jedno video, tak jsem se rozhodl, že dneska ještě budu natáčet a pak to vydám v pátek. Hold jako samostatné video o dvou dnech, takže snad vám to nevadí. Já už sedím pomalu v autě, jedu do školy, no a dneska to je trošku víc, takže uvidíme, co stihneme jinýho, než kromě té školy, no. Tak, my jsme teď v knihovně, čeká nás poslední hodina ještě a budeme prezentovat. Všichni se na to strašně těšej. Ten bírá. Zdravím všechny svoje fanoušky, mám vlog na dnes. Uděláme rádě to. Tak mě to ještě jedno. Všechny ti vystupuje ty brýle z nosa. No a já jdu ze školy. Za mnou je úplně úžasný nebe. Červený, krásný. No a tohle bude asi všechno z tohohle vlogmas, z vlogmas 6, takže zítra se můžete těšit na vlogmas 7. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, víte, co máte dělat. No a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se, ahoj!